Takže nacházíme se u Sokolovny v Liběchově a díváme se tady na vystavené pískovcové práce, které tady při nějakém sochařském sympóziu byly vytvořeny. Už jsem si vzpomněl, já jsem si dlouho nemohl vzpomnout na Liběchov, i když tady jezdíme téměř denně. A tady vidíme nějaké hady a různé další. Většinou je tam had, nevím proč součástí toho je had, asi kvůli Václavu Levému, který vytesal velkou plastiku hada v přírodě, tady v blízkosti, v lese. A tady to je ten sochař Václav Levý. Je to velice význačná postava sochařství. On udělal tady čertovy hlavy, udělal toho hada, udělal harfenici jeskyni a také vytesal jeskyni, která je tady v blízkosti, a ta se jmenuje Klácelka. Takže tady je nějaký anděl, vypadá to takhle z dálky, ano, tak to je anděl. A všechno je to vytvořeno asi z místního pískovce, který sem byl přivezen a tady byl na místě zpracován. Bohužel tady nejsou žádný jména, takže my nevíme, o co se jedná. A tadyhle je vlastně jeden hrubý blok toho pískovce, z kterého se pracovalo, a ten tady takto zůstal uložen.